V den, kdy vychází tohle video na YouTube, tak už je konec Black Ops 6 bety, a to konkrétně Open bety. V tomhle videu si ale ukážeme ještě naposledy Call of Duty Black Ops 6 Open betu v celý svojí kráse. OK, po vážně 10-minutovém hledání jsem našel normální mod, mapu Skyline, no dobře, asi všichni víte, jak moc mapu Skyline miluju, ale každopádně konečně jsem si našel hardpoint, protože neustále, jakmile dám vyhledat hru, tak to nejde Kill Order, což je za mě jako totální bullshit mod, ty umři, díky, který jako nedává naprosto vůbec smysl, je to takový horší team deathmatch v podstatě, ty taky umřete, díky moc, ne, nebudeš po něm střílet, nebo možná můžeš, ale stejně ti to nepomůže. A ten Kill Order, to je prostě strašný bullshit, je to takový prostě horší team deathmatch s tím, že máte vlastně v každém týmu jedno, který musíte chránit a protější tým ho musí zabít. Takže jo, ten, který jakoby má přežít, tak má pochopitelně nějaký armor, má víc životů a tak dále, ale je vidět vlastně na mapě skrz zdi, takže prostě je to bullshit totální. Vůbec tam nejsou konzistentní spawny, nedá se to pořádně moc hrát, je to takový jako nápad dobrý, ale že by to byl nějak extra jako dobrý mod, to se říct nedá. No a nebo Team Deathmatch, no. A Team Deathmatch jako v této hře, nebo minimálně v té betě, je fakt hrozný. Je fakt jako strašný. Je úplně prostě na nic. Come on, man. Protože ty spawny na něm jsou úplně otřesný. Teď to zabereme. Zdar, bazar. Můžete všichni. Ještě concussion. Díky. Tady máš granát a dozadu dostanu. Protože mi došly nábe ani to tam není klasický. No, takže co se týče těch modů. Takže Kill Order je pěkně na nic. Co se týče Team Deathmatche, tak je taky pěkně na nic, protože to v podstatě to samý jako Kill Order. Na nic spawny a prostě úplně o ničem. No a když chcete hrát vyloženě Hardpoint nebo Domination, tak si fakt jako počkáte 10 minut, než vám to najde hru, což jako fakt není ideální. Fakt jako ne. Nevím, proč tady prostě není playlist na Domination, na Hardpoint. Prostě nevím, proč tady jeden playlist, kde je všechno. A z 90% stejně hrajete Deathmatch a Kill Order. Kdyby ten Kill Order dali zvlášť, jakože OK, nový mod, pokud ho chcete hrát, tak si ho hrajte tady zvlášť, tak jako v pohodě. Ale dobrý, helikoptera mi vyžere kill, proč ne? Aspoň něco dělá, jako přijde mi, že tu helikopteru trošku buffly? Dal mi quad feet, takže asi jo, asi buffly. Tak granát proti. Umře víc, díky. Oh shit. Wow, tak vás tady není málo. Vás tam fakt jako není málo. Ne, já se s tím zahnout za roh. No tak pojď. Pojď. Dobrý, a ten flashbang prostě trvá takovouhle dobu. A concussion nedělá vůbec nic. OK, zapnu si živěvíčka, zabiju i tebe. Sakra, vím, jsou zase tady. Co tady děláte ty vole, tak rychle? Tady vás je trošku hodně. Ten chopper gunner jednak, díky bohu za to taky, dává neskutečný rakety. Úplně jako snad nejlepší killstreak ze hry. No, kdyby taky nebyl, by mě pěkně nasrali, ale jako je docela dost silný. A hlavně, jak už jsem říkal, tak vaše killstreakama vám dávají body do vašeho dalšího killstreaku. Takže já si to jako nenápadně zalezu a jdeme si zapnout chopper gunner. Aha, 4 z našeho týmu to líbili. Bomba. Tak to tak pokropím, dobrý den. Hlavně nezabít sebe. Jako díky bohu, že ten chopper gunner lítá takhle bokem. On teda lítá takhle bokem na všech mapách, jenom tady na tý. Zatím. Ale díky bohu za to, protože jinak kdyby to lítalo jako vzduchem nahoře, hej, jak mě může lokovat? A on je tady, OK. Tak nazdar. Taky nazdar. Nesestřelíš mi to ani náhodou. No když jako už nemám od životu v tom chopper gunneru, ale stejně mi to nesestřelíš. Mě jsou všichni na hardpointu. Pravděpodobně. A tak tady. Tady, dobrý den. Taky dobrý den. Taky dobrý den. Nazdar, hoši, čus, jak se máte, chopper gunner dává rakety. Pokud jste to nevěděli, tak teď už to víte. Jenže to na té mapě není úplně moc dobrý, no, protože se točí trošku blbě. Protože vás tady tak hodně. Já mám zásobníku jenom 40 nábojů, já nemůžu zabít tady celý tým.
Dobře, možná beru zpátky. Kvacít, sice trošku pozdě, ale kvacít tam byl, takže jako v prepolně budu mít play of the game, očividně jste s tím. Tak, hardpoint bych jim ještě chvilku nechal, ať já můžu dát co nejvíc killů. Teď se jenom hodím náboje, díky. Další helikoptéra, let's go. A konec hry. Kolik máme? 62 na 10. 6,2 KD. Kdyby to bylo 10 KD, tak by to bylo lepší, takže třeba tak o 5 umrtí míň. Nemám play of the game. What the fuck? Tak a teď budu půl hodiny hledat zase normální hru. Protože hardpoint budu hrát 15 minut, že přesně to hodí Kill Order. Vy to sice nevidíte přes můj webku, ale jedno je tam prostě Kill Order, takže to hrát nechceme. Takže 10 minut budu hledat hardpoint a půl hodiny, když budu chtít hrát Domination. Crazy. Skyline, Domination. Nice. Ale to hra, mám pocit. Docela dost a prohráváme. O, tak, můžeme to zkusit. Uvidíme. Takže jeden chlapec, druhý chlapec, třetí chlapec, ten samý jako první, další, ještě někdo. Ty po nikom nestřílej, díky. Tady máš granát. Jep. Já jsem rád, že tak často chvíli na to Bčko, hoši, ty po mně nestřílej. Helikoptera ready. Čau Wes, jak se máme? I'm fine. Ahoj, trošku vykempím. Nazdar, kruz, bus, autobus. Takhle, nápadně tady v tom růžku. Snad si mě nikdo nevšimne. Možná je to nejlepší spot na to zapínání chopper gunneru tady. Uvidíme. Tak, it's chopper gunner time, vy všichni umřete. Nazdar. Umři. Taky umři. Díky. Bčko nezabíráte. Jste na Cčku. Tak na tom Cčku taky umřete. Dobře, spawn protection celkem silná věc, koukám. No i když někdo. Pokud máte flagjacky, to máte spawn protection, pokud nemáte flagjacky, to nemáte spawn protection. Koukám. Kámo, nestřílej po mně, prosím tě, díky. Taky umři. Ztrácíme Ačko, to je velice nemilé, emilé. Mě zabili? Vážně? Nic mě všimli? OK, no, dobře. No nic, já jdu tudy, stejně jsem tam nechtěl jít. Musíme bránit Bčko. Životně důležité pro naši výhru. Ty máš problém, neměj. UAVčko, let's go, zabírej nám zase Bčko, hej. My prostě nemůžeme udržet to Bčko, aspoň na minutu. Nedaří se nám to naprosto vůbec, hoši. A já, jakož to váš hlavní generál tady všeho, tak jsem si dal zase další helikoptéru, jsem to ale dobrý. Ale to jsem říct nechtěl, ale... Ačko ztrácíme. Dobrý. Takže Omni Movement Shit. Dobrý den, jak se máte? Já doufám, že dobře, já také. Pojďte ze spawnu, ať vás můžu zabít. Dobře, nebo takhle. Super Gunner, let's go. Musím to ještě jednou na tohoto místo, snad si mě nikdo nevšimne znova. A jdeme všechny rozsekat prostě. Letíme opačně, no dobře, to není dobrý, když tady týpek běží na náčko, ale je mrtvej. Takže ty umři, taky umři. Tady nikdo není prostě, pokud já asi mám jako střílej, že tu nikdo není. Náčku. Yes, tak. Kuchyni bych mohl zabít tady někoho, tady možná taky, no nikdo tady prostě není. Já nevím, koho mám asi jako zabíjet. Máme trip cap, takže v pohodě. Tři vlajky zabraný. Easy, jako nakonec jsme to vyhráli pěkně. Na to, že jsme prohrávali asi, já nevím, nějakých 73, když jsem se napojil, tak jako pěkně jsme to otočili, 60 na 8. Chtělo by to aspoň 80 killů. Chtěl by to trošku víc prostě. A mám play of the game. Nice one. Tak se ukáž. Já. Ukáž se já. Takže jeden chlapec. Jo, to je, jak jsem tady běhal. Hned na začátku. Jo, to byly jako dobrý feedy. No sice dva z toho mě vůbec ani neviděli, ale jsem frajer prostě.
OK, hrajeme Kill Order, o kterém jsem říkal, že je naprosto nejvíc brutální fucking bullshit, tak ho stejně budeme hrát. A protože vám chci ukázat novou mapu Babylon, která byla předaná vlastně druhou betou nebo druhým víkendem. Tak, ty mi tam neutíkej, díky. Akorát bude problém, že oni tam kempí tamhle nahoře. Máš co na dálku? Máš sniperku, počím si. Dobře, sorry, neumím se tím trefit. Tak, umři. Tak, díky. Aha, on s ní vůbec nevšim, OK. Vy taky ne. Tus! Tak, helikoptéra, let's go. Tohle není dobrý, protože teď tady bude přesně strašně moc lidíček a já nemám rád, když tady strašně moc lidíček. Tak, 90 bodů do chopper gunneru, let's go. Jeden kill. Mě přištane helikoptéra na hlavu! To si děláš srandu, to si fakt děláš srandu. Tohle to prostě úplně nesnáším, že tady je... Ten killstreak funguje úplně stejně jako Vítol z Modern Warfare 2. Když to sestřelí, tak to prostě spadne na mapu, ty vole, a může vás to zabít. To je takovej bullshit. Jako zráš tuhle tu situaci, kdy jsem prostě 90 bodů od chopper gunnerů, tak umřu jenom na kvůli tomu, že spadne helikoptéra, prostě je totální fakt jako bullshit. To radši, ať to jako nepadá na nepřátelský tým, nebo ať to jakoby nepadá vůbec. Ať teda z toho, že to se střelí, nemám žádný killy, v pohodě. Ale radši, ať já mám prostě body za to, že normálně můžu zabíjet a nezabije mě moje vlastní helikoptéra. Tak umřete tam všichni. Jo, a kdybych nebyl HV tým, tak nejsem označený na mapě, oni se mě nevšimnou. Zabil jsem týpka, zabil, hustý. A já jsem prostě úplně safe, jenže bohužel prostě. Tak, a victory. 37-8, jako ten chopper gunner mě fakt jako štve, to je prostě takový bullshit, ale máme play of the game aspoň. Takže let's go. Jo, to bylo teď na konci. To bylo tak, jsem byl flashlight, ani se nevěděl, že jsem týpka zabil. OK, let's go. OK, ukážeme si Babylon, ještě jednou, tenkrát na hardpointu. Já doufám, že ten okrát mi nespadne helikoptéra na hlavu. No nic, já se přesunu dál. Zkusím se střelit counter UAV. Nesestřelím, prostě ne. A nikdo z mého týmu ho nesestřelí. To je na tom to nejvtipnější, lidem prostě vůbec nevadí, že mají counter UAV. Vůbec. Já nevím, jestli ty lidi jako nekoukají na mapu při hraní, nebo co, ale je to crazy úplně. Takže přece podle mapy v podstatě jako hrajete, ne? Nebo to mi tak napište do komentářů, schválně mě to zajímá. Jestli se koukáte při hraní na mapu, protože pro mě třeba jako counter UAV, když si dá protější tým, tak je jako daleko zrcující, než když si dají helikopteru nebo cokoliv jiného. Před helikopterou se schováte a cokoliv, ale counter UAV, já jsem bez toho prostě úplně jako v háji. Prostě hraní jakoby s mapou je strašně důležitý. Tak, mám UAVčko, je mi to trošku k ničemu, protože oni mají country UAVčko a ani do nesestřelí. Zase country UAVčko, díky moc, ty vole. Každopádně Babylon jakožto mapa, já furt nevím, jestli ta mapa je vlastně dobrá, jestli mě baví nebo ne. Takový hodně jako těžký, takový jako složitý vztah tady s tou mapou. OK, takže po hodině hraní máme tu Domination na mapě Derelict. Takže doufejme, že z toho něco bude, že tam třeba what chopper gunner, něco takového dobrýho by to chtělo určitě. Tak si tě obskočím. Ale to obskočení jsem myslel trošku jinak, možná, no nevadí. Dobře, tak to oběhne. Dobrý, hodím si granát do držky, pohoda. Jako ten skill-based matchmaking, jak můžete vidět, je tu poměrně dost silný, protože když se vám, dejme tomu, tři hry po sobě daří, tak pak vám to hodí do týmu takový lidi,
Že prostě jako nejsou schopni nic dělat. Zase mají counter UAVčko, bomba. Nevím, kde jsou. Ale někde tady budou, každopádně. A my jsme ztratili Bčko, super. Ale schválně, 40 bodů. Vsadím se, že můj tým za celou dobu UAVčka nedají 4 killy, aby mi dali 40 bodů. Pojďme se na to kouknout. Dobře, jeden kill. Jeden assist z UAVčka. Druhý. Třetí. Dobrý. Můj tým dal 3 killy za, já nevím, jak dlouho dílíčko trvá. Třeba 30 sekund. To je prostě extrém. Tak. Zapneme chopper gunner. A let's fucking go. Já vám dám, že budete nám tady zabírat Bčko. Tak, díky za účast. Jsem velice rád, že mi dopomáháš k tomu, aby můj killstreak dával víc killů. Ty po mě nestřílej, díky. Nezabíráš Bčko, díky. Nesestřeluješ mi chopper gunner. Dobře, jak možná trochu zestřeluješ, OK. No tak, ještě pár killů mi dej. Dobrý, zastřelil mi to, ale celkem jako dost killů mi to dalo. Je v pohodě a možná jsme díky tomu, že jsem zapnul chopper gunner, právě vyhráli hru. Ztrácím náčko, teď jsem tam byl. Bomba. Jeden. Dobře, tak nic. Každopádně 52 na 11, victory, v podstatě chopper gunner nám vyhrál hru. Takže jako ten killstreak je boží, jak můžete vidět, tak chopper gunner je naprosto boží. Ta zbraň, kterou přidali na tom 30. levelu, ten, teď nevím, jak to jmenuje, prostě to SMGčko poslední z té bety, tak je taky neskutečně OP, je to takový vlastně MSMCčko z Black Ops 2, takže to je jako fakt super, dává to neskutečné rakety, jak jste mohli vidět ve videu. A jo, vlastně Black Ops 6 tak přinesla nějakých, zatím teda, co jsme mohli hrát, 5 multiplayerových klasických 6v6 map. Toho tak jako 2 jsou dobrý. A ten zbytek je jako OK. Není to úplně nic jako převratného, ale nejsou to ani jako nějak extra bullshit mapy. Takže vám ještě ukážu Domination na skadu. Dáme si AKčko, proč ne? Dáme si AKčko. Takhle. No, vybouchne sud, vole, za mnou, to si děláš prd. Tak, double kill na náčku. Chtěl takhle hodin granát. Prosím další double kill granátem, ne? Tak aspoň tebe zabiju. Nebudeš chodit na to náčko, máš zákaz. Tak. To, že jste afoko mě upřímně vůbec nezajímá, protože umřete takto tak. Stejně jako ty. To Ačko zase zabíraj. Super. Ej, triple kill. Pojď mi ještě tady někdo, ať můžu akvat víc. Že oni jsou zase na Ačku. Bože. Nebudeš zabírat to Ačko, ti říkám. Prostě Ačko je naše, směř se s tím. Nazdar. Nechoď sem už. Bože. Dobrý. Let's go. Oni mají helikoptéru. Bomba. C
co mě třeba jakoby štve na tom, že ta hra je tak jako strašně rychlá tu pohybujete a všechno, že strašně jako dlouho trvá, než zahodíte granát, nebo než zapnete killstreaky, to je úplně, to jako nechápu. Jo, že vy tady slidujete, jumpujete 30 metrů dopředu prostě, ale granát hodíte strašně pomalu. No a o UAVčku, nebo o zapnutí counter UAVčka, ani nemluvím. Jednak to z poloviny času ani nejde, pořádně zapnout. Furt to hlásí, že ten killstreak nejde zapnout. A zapíná se to strašně pomalu. Takže bereme Cčko, dobře no. Tak, kam tady sliduješ? Helikoptera, díky moc. Když všechno půjde tak, jak má, tak za chvilku je chopper gunner. Snad. Ne, prostě jeden kill do chopper gunneru. Tak, tady se střeluješ, řekl bych, že nic. Nekempy za sniperkou, nemám to rád. Já se střeluji nic, díky moc. A jsem v háji. Tak, chopper gunner, let's go. Na to chopper gunner zase vyhraju, možná nejspíš ne, ale uvidíme. To se losing, ej, bomba ty vole. No aspoň že to, aspoň že... Vůbec nejde, mají spawny teď, kde budou. Ale ty umři, ty taky. Nesestřeluj mi to, díky. Umřete všichni tady. Okej, takové. Prohráli jsme o 20 bodů, ale mám 79 na 21. Jako, tady nechápu, naprosto vůbec nechápu, jak to dělám 79 kilů, když to byla tak na nic hra, ale očividně jsem hodně zabíjel, no, takže jo. Takže tohle byla beta Call of Duty Black Ops 6, která už bohužel skončila, ale myslím si, že co se týče videí a live streamu, tak jsem jí pokryl poměrně dostatečně. Každopádně budu dělat ještě video, nějaký zhrnutí v fotovkách recenzi týhletý bety, kde si zhrneme, co je na té hře dobrý, co naopak vůbec a co je tak nějak víceméně. Každopádně, pokud byste toto video chtěli vidět, doporučuji dát určitě odběr, like na tohle video a tak dále. Však to sakra už všichni znáte. Já vám moc krát poděkuju za sledování, mějte se krásně a zatím čus.